počítat, to je jasný. No. To je šlendrián, je to prázdný, viď? Niko. To byla to je Denny. Tohle to je Denny. To je Myšánek. No, věď medvídku. No, to je to taky dělá Randy. Jak se nají, tak máš kytavku, hele. Hmm. Ale a tomu stačí dát něco malýho. A najednou za chvíli si vezme. Venošku vyfotí, podívej se, kam zalezla. No počkej, tak to já musím, ale to není se.